Natočit dokonalou Stellu Artois znamená dodržet servírovací rituál, který se stává z 9 kroků. Perfektní pivo začíná u perfektní čistoty sklenice. Barman ji nejdřív pečlivě umyje, opláchne v čisté studené vodě a pohledem proti světlu se ujistí, že na skle nezbyly žádné stopy po čistícím prostředku. Pípa se otevře rychlým pohybem tak, aby první kapky dopadly mimo sklenici. Sklenice přitom musí být nakloněná v předepsaném úhlu 45 stupňů. Postupně se číše narovnává a klesá, aby vznikla správně hustá pěna. Po uzavření pípy jedním rychlým pohybem nesmí do sklenice spadnout už žádné další kapky, ty by totiž narušily vrstvu pěny. Pěnová čepice, která je na povrchu tvořena velkými bublinami, se skrojí jedním pohybem opět v úhlu 45 stupňů. Pěna má být vysoká na 2 prsty, tedy zhruba 3 cm. Slouží jako ochranná vrstva, která brání zvětrání piva a pomáhá uchovat jeho chuť. Před podáváním je potřeba ještě číši zvenku opláchnout ponořením do čisté studené vody. Po celou dobu drží barman sklenici za nožičku. Na spodek číše patří rozetka, která zachytí stékající kapky vody a pod sklenici se dává vždy čistý podtácek. Vaše Stella Artois. Tak, perfektní. No ale co to? Slečna zkoumá výšku pěny, hodnotí čistotu sklenice? Tak to je všechno v pořádku. Seznamte se s Barborou Hebrovou, úřadující mistryní republiky v točení Stelly Artois, která reprezentovala Českou republiku na světovém finále v New Yorku, kde skončila na 4. místě. A takhle prosím vypadá mistrovské čepování obouruč v podání Barbory Hebrové. Přijďte se podívat na mistrovství republiky v točení a servírování prémiového ležáku Stella Artois na Prague Food Festival v neděli 30. května od 13 do 20 hodin.